Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále cestujklasikou.cz. Zase, přátelé, teďka zrovna točím v malinkom punkových podmínkách, jsem stále ještě ve Švýcarsku a nestihl jsem bohužel dojet na žádný hezký natáčecí místo. Zasvětla úplně, protože jsme se trošičku prali s počasím. Máme tady spoustu sněhu, vlastně asi podobně, jako to bylo ve videu o cestě pro chleba. Tohle náhledová fotka, odkaz budete mít v popisku. Tak koho baví velmi takový úsměvný dobrodružství na téma sníh a předokolky a tak, tak se na to mrkněte. Ale v dnešním videu si naťukneme velmi palčivé téma nejenom pro vás, naše diváky, ale současně hlavně i pro mě, jak už, ať už obchodníka nebo sběratele, a současně také samozřejmě pro palčivé téma pro naše klienty, pro které dodáváme vozy v rámci projektu cestujklasikou.cz. Dneska si zkusíme naznačit z náhledové fotky videa, tušíte, o čem asi budeme hovořit. Ukážeme si velice hezký auto. Uvidíte tam v záběrech, komentář k té celé situaci vám nabídnu, až se pokocháte tím, co za chviličku uvidíte. A zkusíme si ve velkých uvozovkách naznačit, kdo za to vlastně může, za tohle konkrétní. A současně, řekněme na závěr tohohle videa, vám zkusím naznačit nějaký svůj pohled na tohle téma obecně a nabídnu vám spoustu otázek a budu rád, když mi odpovíte do komentářů pod tohle video. Na tomhle kanále si rozhodně, přátelé, přihlašte odběr, dejte si tam i ten zvoneček, pokud vás baví svět starého železa, protože nejenom jste mohli vidět v historii tohohle celého našeho točení, to znamená ve starších videích, ale velmi brzo na tomhle kanále ještě spoustu, řekněme, podobných tematických videí uvidíte taky, kde se budeme zamýšlet nad hodnotou konkrétních vozů a kde se budeme zamýšlet nad konkrétním stavem versus ta hodnota a tak. Teď si užijte další záběry, to auto je velmi pěkný a sám jako pohled na něj naživo byl pro mě jako velmi příjemný. Doufám, že máte popcorn, pitíčko nebo nějakou jinou dobrotu a až se dokocháme pohledem na tenhle ten nádherný stroj, tak se k vám zase vrátím a zkusíme si o tom něco povědět. Můžeme s tím Rapidem vyjet na světlo? Povede se nám to? Já tam nemám baterku. Aha, jo, tak to nic. No, pojďte se podívat, to není problém. No, protože myslím si, že tohleto červený kupé je určitě jedno z vozů, na který bychom vám rádi dali nabídku. No. Takže zkuste se podívat a teď vám hledám k tomu. Ten výfuk to je šopovaný? Ne, on ten pán, který, nevím, co to je šopován. Jakože hliníkem. Jo, ten pán dělal na šachtě, ten pán dělal na šachtě a on tenkrát byla ta doba taková, že si to nechávali vystříkávat takovou nějakou tou lanovou vazelinou, všechno celý ten vůz tím ze spodu. Já jsem to jako chtěl umýt, ale to nejde. Já říkám, proč bych to nakonec myl, jo? Hmm. Takže to je v tom. Trochu stojí, no. No, tak to je. A on tenkrát v té době si to nechával jakoby hliníkovat, ten výfuk. Jo, jestli tak se šopovaný hliník. Jo, tak to jsem nevěděl, že se tak je. To je ono, a to je na tom, co jsem měl zapůjčený jako na auto salonu. Či klasická 130 litinová pětikanálová. Karburátor tím pádem Seder 3223. Jak to odstříkávalo, tak já jsem si tu jako ten hliník strhnul. Říkám, sakryš, tak jsem si to tam jenom zase dal, jenom tak, a říkám, tak to nesmím, tak to já jsem to tu dal. Jo? A pak jsem to chtěl vymýt i tu, to, když se podíváte kolem kol, říkám, to pěkné, co to je? To nejde sundat, že to je úplně čistulinké, jako červené, mm-hmm. Jo? A potom jsem mu volal a říkám, no ne, to je lanová vazelina, to právě to, jako to se voda toho nechytá. Říkám, aha, no tak to jsem teda... A máme pachatele, jasně. Jo, říkám, no tak zvoní ten kód, jo? A teď se tam podívejte, sedněte. Pěšte ho. A ta vůně typická, jo, červenění toho vozu. Jo, tak... Tohle je krásná sedačka, ale skutečně. Cokoliv, boční čaunění, strky čaunění. Ano, celý to vozidlo. Tam je fakt jako poctivý 19 000, tu i ta nalepka ještě s tím řazením. Jasně, i to rádio bláznivý z kraje 90. Jo, a hlavně, že jo, ty koberce, jak jsou neošmatlaný, neokopaný, od spojky. No. Jo, je tam je trochu, jasně.
No logicky, protože tady je to hrozně debilně, tyhle ty koberce jsou přímo proti noze. Včera jak tu přijeli s téma Deboleslavy, on za to sednul a on říká, co to je? Já sedím takhle. Ano. Říkám, to jste už zapomněli? No sedím bokem. Já říkám, no samozřejmě. Jistě, že jste vyosenej, ano, no. Ano. To, no, to jsem si vyloženě i slidy sundával z těch sedaček, ty prusvítné. Tak ono jenom, když se podíváte zblízka, ta koženka, jak no, já. No. No a teďka v té ceně, ano? Čili bylo tu hodně lidí se na to dívat a říkal, no tak jo, nevím, 70 tisíc, říkám, o, no to je dobrá nabídka, akorát nevím, v jaké je to měně. Jo? A tím jsme začali. Jo. No takže jsou lidi, kteří by na to 50 tisíc korun nedali. Takhle to vypadá tady. Ukažte. Jo. Jo. Jasný. Hm? Tak takhle bych si to přál, no. Na všech svých autech nejradši. No. Jasný, krásný. Přestávám být soudný, začínám házet superlativy. Tak mi zavčas řekl... Já jsem vám to říkal hned, říkám, jako, pokud jsme stejná krevní skupina, tak to není, to není na hodinu. No zavčas mi řekněte nějakou strašidelnou cenu, ať o tom přestanu přemýšlet. Tak a říkám, čili samozřejmě já... Všichni tři víme, o čem je řeč. Ano. No, takže teď skutečně čekám na to, jak se domluvíme, nebo teda, co přijde z toho... To zahlasu. Dobře, nic, jenom jestli nahoru. No. A to je ten plán, nebo teda vyřizovat celní záležitosti v zahraničí. Pokud bude někdo skutečně takový frajer, no, že by mě to dal v korunách, tak je to jeho. Ale zatím se takový nenašel. Jasný. Jsem mu takhle řekl. Zatím se takový nenašel. Takže je to kompletně otevřené. Říkám, já vím, že tohleto prodám já kdykoliv o půlnoci, nebo moji děcka, nebo až na plánu Bačkory, s tím si hlavu nelámu. Takže říkám. Takže zatím, abych si to zrezumoval, 2,5 milionu českých korun. Mám sice jakoby tu nejvyšší nabídku, aha, ale pro mě to je neakceptovatelné, protože já BMW nechci a Eura taky nechci. A když já vám řeknu třeba plácnu 200 tisíc, tak třeba pro vás to nebude vůbec zajímavá a akceptovatelná nabídka. Jasné, jo? Jasné, jasné. Ale mě by prostě zajímalo, kolik byste očekával, za kolik se prodá jakoby tady v České republice to auto. A můžu teda? No jasně, jo. Já tím, že jsem byl u toho pana Molčana. Takže za to může Molčan? Tak mě to zarazilo. Říkám, pane Molčane, skutečně někdo za ta vaše auta dává milion 200? A to je jiné, jestli to je stovka, nebo R-ko, on říká, ano, to je prostě na zakázku. Já to nedělám, jakože udělám auto a pak to někomu jakoby vnucuju nebo inzeruju, ať si to někdo koupí. Ne, ten člověk to přijde, složí zálohu půl milionu a to je prostě na klíč, na zakázku, na smlouvu a hotovo. Mm-hmm. Tak vycházím z toho, že jestliže nádherně, krásně udělané auto stojí, já nevím, 1 200 000, no přeci originál musí mít vyšší hodnotu než jakákoliv krásně nablízkaná replika. Takže když to z toho vycházím, jo? Takže, a teď jde o to, o ten násobek. Takže jenom když princip, abych si z toho uchopil, ano. My se teď potřebujeme dobrat toho, kolika násobek ceny renovace precizní, ano, je správná hodnota pro původní auto a to, je, původní čistý, a to je cena, tak, za kterou byste... Tak, ano, čili, rozumím. Já si říkám, tak kdyby to byl dvojnásobek ceny, no tak jsme u toho, jsme u 2,5 milionu, tak mi to připadá normální. Zatím mi to nikdo v životě nedal, protože to je Petr peněz, za to koupíte barák, za to koupíte... Ano. Čili, proto říkám, na jedné straně je to nereálné, ale když vidím v reálu, že skutečně se renovují auta za 1 000 000 korun, to bych byl hlupák, abych pod tu cenu šel z originálu. Mm-hmm. To jako, rozumím. Prostě mi to nedává logiku. No a teď si to video vlastně rovnou pauzněte a rovnou hned z první, po tom, co jste dokoukali ty záběry toho úchvatního auta, hned mi napište do komentářů, jak se vám líbilo, a pak se do toho videa vraťte a já vám k tomu povím svůj pohled na věc. Ono, aby bylo jasno, v žádném případě za tohle celé, nejenom za cenu tohohle konkrétního vozu, kterou se za ní pan majitel přeje, anebo obecně za, řekněme, vyšší hodnoty těchto strojů, v žádném případě nemůže Petr Molčan osobně. To, Petře, zdravím tě, ahoj. Ale tohleto video, já bych vám vlastně rád trošičku odkryl svůj pohled na tuto problematiku obecně.
A tohle to takový malinko špionážní natáčení a ty záběry a to, co ten pán nám povídal u toho vozu, když jsme se na něj byli s kolegou kouknout, tak mi vlastně dalo možnost se o tom trošičku zamyslet a dává mi to prostor se s vámi o tom takhle prostřednictvím YouTube kanálu pobavit. Osobně si myslím, že v principu to ten pán se to má vymýšlený úplně správně. Respektive, a zase rovnou mi pište do komentářů váš pohled na věc a já vám tady do toho svý povídání pustím ještě jednou ty záběry bez zvuku, ať se tím autem můžete kochat. Osobně si myslím, že je správně, když řekneme, že původní, nespochybnitelně původní krásný auto, původní ve vší své nádhře, má být hodnotnější principiálně, nežli sebe lépe zrestaurovaný, zrenovovaný či opravený kus. Přičemž Petr Molčan, který je tady tím pánem citovaný jako příklad, dělá vlastně velice pěknou práci. Viděl jsem mnohokrát naživo. Takhle by podle mého mohly vypadat renovace. Petře, dobrá práce. Ale obecně k tématu. To, že renovace takovéhohle auta může stát, nevím, jestli jako 1,5 milionu, jak tam citovali ty kluci, nebo jak se tam o tom bavili, neznám, nebyl jsem u toho rozhovoru, takže nevím, v jakém kontextu o tom hovořili. Jistě, nebo tušíte pravděpodobně sami, že jsou auta, které jsou na renovaci trošku náročnější z logiky specifických dílů a specifických prací a technologických postupů a tak. To znamená, že mezi Škodou, obrazně řečeno, mezi Škodou 120 a Škodou 120 mohou být velké diference číselné v tom výsledku. Ale je potřeba si říct, že skutečně precizní a celková kvalitní renovace takovéhohle auta, respektive auta, jakým je, řekněme lidově, obyčejná 120, vlastně, tak úplně klidně může stát mnoho set tisíc korun a skutečně reálně si můžete přiblížit, v některých případech jistě i překročit celkovou hranici 1 milion českých korun. Když vám tohleto video točím, je prosinec 2019. Jestli se na něj koukáte v roce 2023, 550, dejte nám vědět do komentářů, kam se posunula hodnota lidské práce, kam se posunula dostupnost materiálu, kam se posunuly ceny samotných náhradních dílů a tak. Ono je to totiž, přátelé, všechno o lidské práci, o kvalitní lidské práci, to je potřeba říct, nebo zdůraznit to slovo kvalitní. Ve chvíli, kdy, a teď vezmu opačný příklad, nebo opačný extrém, ostatně s mnohými z vás jsem na to téma hovořil třeba teďka na retrogaráži u nejkrásnějšího Žigulíka na světě. Když jste šikovný karosář, šikovný mechanik, šikovný lakírník a šikovný čelovník v jedné personě, máte pro příklad, po dědečkovi jste zdědili dílnu, kde dědeček se historicky věnoval typický Žiguliku a má tam veškerou, nebo nazbíral historicky za ta léta veškerou karosařinu a veškerý materiál, který vy teďka máte v dostupu za nula, nebo za úsměv, nebo za nevím, za nic. Takže máte kde to dělat, máte z čeho to dělat, máte čím to dělat vlastníma rukama, páč to umíte, jste v tom dobrý a současně máte na to čas, který tomu chcete věnovat. Tak za těchto těch okolností se to samozřejmě v celkovém součtu dostane úplně jinam, než když nic z toho neumíte, nemáte nebo nechcete podstupovat. To znamená, že si najdete subjekt, třetí stranu, firmu, ať už nás třeba tady v Prostějově nebo libovolnou renovátorskou dílnu, kde to či ono vozidlo pro vás zrenovují. A mnohým z vás asi vstávají vlasy hrůzou na hlavě, když si řekneme, že za Škodu 120 můžete dát 1 milion korun plus nákupní cena auta. Wow. Jo, je to celý o hodnotě kvalitní lidské práce. Je potřeba si říct, že velká renovace rozsáhlá úplně klidně může sníst, spotřebovat, skonzumovat tisíce hodin lidské práce. To je trochu extrémní případ, ale reálně za to, pokud jste renovátoři, co na mě teďka koukáte na tohle video, pište do komentářů třeba kolik hodin práce věnujete průměrné renovaci nebo tak. V naší historii jsou to vždycky stovky hodin. Přičemž je potřeba si říct, kolik má stát, jaká má být férová cena kvalitní lidské práce. Pro ty z vás, kterým vstávají vlasy hrůzou na hlavě při tom milionu, při tom čísle, když si to představíte, že za takový auto takovýhle peníze dáte, tak si zkuste říct, nebo zkuste nám třeba do komentářů napsat, kolik podle vás má stát v České republice hodina odborné a skutečně kvalitní lidské práce. Nemyslím teď materiál, nemyslím teď náklady na dílnu, na nic. Jenom mě zajímá váš úhel pohledu na hodnotu hodiny času. Představte si sami sebe,
a představte si sebe v roli třeba šikovného karosáře, že jste fakt jako dobří, to znamená, že je fér chtít za svou práci nemalé peníze vlastně, nebo nenízké peníze, řekněme něžně, respektive nechcete, když jste dobří, logicky nechcete pracovat za 115 Kč na hodinu, čistého třeba. Zkuste mi říct do komentářů, jaká má být férová hodnota hodiny takovéhle lidské práce a pojďme to spočítat třeba na příkladu 600 hodin, který úplně klidně můžete věnovat průměrné renovaci, aspoň, jak říkám, taková je naše historie. No a teď k tomu konkrétnímu vozu, co jste viděli před chvíličkou, nebo co se vám tady teďka hýbe v záběrech. Principiálně si myslím, že původní auto má být, nebo by mělo být za jiné peníze než hezky zrenovované, protože je to přece jenom ten původní originál. A pro ty z vás, a to je další moje otázka, kdo ceníte původnost, třeba podobný auto, jako jste viděli v tom videu, to červený, kdo to ceníte víc než precizní renovaci, poměr těch stavů, tak otázka, kterou položil už ten gentleman, který to vozidlo vlastní, tak je, kolikati násobek by to měl být, jestliže pán teda majitel toho vozu říká, že je to dvojnásobek. Vy mi pište do komentářů, jak se na to koukáte vy. Já se domnívám, nebo přijde mi správné, aby to bylo víc, než když mám krásný auto, co má 18 na jeto, třeba jako tenhle ten napit, a precizně zrenovovaný auto a tak, tak myslím si, že by mělo stát prostě to původní auto víc. Protože, nebo zase, z logiky naší historie nebo naší zkušeností, vy z vás, co se na mě obracíte a chcete, abychom vám pomohli takovýhle auta získat, koupit do vlastní sbírky, tak statisticky 85% lidí si lpí na tom, aby to byly, nebo 85% takovýchhle poptávek, co ke mně chodí, tak si přejete, a to je podle mě dobře, přejete si původní auta. Pište mi zase do komentářů váš divácký pohled na tohleto téma, jestli radši zrenovovaný, nebo radši původní a proč a jak. Dejte mi to všechno vědět dolů. A teďka si řekněme, nebo teď vám zkusím naznačit svůj pohled na tu tvrdou matematiku. Upřímně řečeno, v tuhle chvíli, respektive v prosince 19, se domnívám, že tento konkrétní kus je za 2,5 českého milionu fakticky v tuhle chvilku neprodejný. Na druhou stranu je potřeba si říct, že to není optikou dnešního trhu, v žádném případě to není auto za 50, za 100, za 150 tisíc, ani omylem. Podle mě to auto výrazně dražší. A to je další taková hezká vtipná věc, na kterou někteří, co komentujete naše videa, občas zapomínáte malinko. Existuje věc, která se říká trh. A v trhu je jedno jediné pravidlo. Cenu určuje poměr nabídky versus poptávky. A je potřeba si upřímně říct, že vozy jako tady tento červený stroj nejsou, nikdy jich víc nebude a kdo ho má, tak ho ve většině prodat nechce. Věřte mi, že velmi často mluvím s lidmi, kteří vlastní i třeba podobně zajímavé stroje a táží se jich, zdali by pro některého z mých klientů zvážili prodej toho stroje. Statisticky se to neděje. Sám, kdybych takové auto měl, a přiznám otevřeně, možná nějaká taková mám, to je jedno, to sem do tohohle videa nepatří, tak to v žádném případě v tuhle chvilku prodávat nebudu. Tuplem. Když nebudu. Ne, sorry. Ne. Hele, a o tom to vlastně celý je. Je potřeba si říct, vy kdo mi do těch komentářů budete psát, že je to celý na hlavu postavený, OK, super, hele, je to váš pohled na věc, nikdo vám ho nebere, jenom vás poprosím o jednu věc. Buďte něžní z logiky češtiny, kterou volíte, když takovýhle věci nám do komentářů píšete. My, co máme rádi auta, se ve většině k sobě snažíme chovat hezky a ve většině se snažíme respektovat pohledy ostatních lidí. A do čehož v žádném případě nepatří vulgarity a v žádném případě to nepatří osobní napadání. Takže prosím, do komentářů pod tohleto video a vím, že tohle je velmi, velmi jako silný téma, tak se prosím v těch komentářích zkuste chovat jako dospělí lidé. První úhel pohledu je teda, že to je úplná blbina, druhý úhel pohledu a reálně mám kolem sebe lidi, kteří utratili za podobný auto velkou spoustu peněz, ne teda 2,5 milionu, ale skutečně velkou spoustu peněz. Jsem hrozně zvědavý, co mi v těch komentářích, jaký z toho můžeme udělat jakoby průměr z vašich úhlů pohledů, protože já si myslím, že principiálně, tak jak to má majitel toho auta nastavený, je to dobře, principiálně.
Myslím si, že dneska za ty peníze to ještě prodejný není a je to velká spekulace, ale domnívám se, že někdy v budoucnu bude. Protože sám to sleduju a jistě to sledujete i vy a zase mi pište do komentářů, jak to vnímáte. Počet poptávek po takových strojích nám v podstatě roste měsíc co měsíc o 15-20%, kdy a to se samozřejmě nebavíme teda o reálně zhotovených obchodech, protože těch aut za prvé moc není a za druhé bavíme se o poptávkách, to znamená, že někdo mi zavolá, napíše nebo nám a řekne, hele, já bych něco takového chtěl, přemýšlím o tom, zkuste mi říct, jaké jsou možnosti a tak. A velmi často se tam opakuje, chci původní, hezký, krásný, málo na to doložený původ a tak dále. Pište mi do komentu, jak se na to koukáte. Tohleto video, pokud chcete, sdílejte po lidech, který podle vás by mohlo bavit, anebo kteří určitě mají k tomu tématu něco říct a všichni to pište do komentů. Díky za pozornost, mějte se hezky, užívejte nadcházející svátky, pokud se na to koukáte před Vánocema, kdy jsem to ostatně točil a současně nezapomeňte na odběr, like, follow, na takovou tu klasiku a pokud nám chcete s tímhletím videotvořením pomoct, tak se běžte podívat na Patreon jednak na bonusový obsah a současně taky podpoříte celý tohleto video tvoření a zábavu pro vás. Děkuju za pozornost, mějte se skvěle, užívejte a hlavně cestujte klasikou. Zdarec!